Tak jestli máte Bibli na stole, nebo v ruce, nebo v aplikaci, v mobilu, tak si otevřete na 1. Korintským. A budeme v kapitole 5 od 9. verše dneska. Budeme pokračovat v tom studiu, ve kterém jsme už nějaký měsíce. A poslední 20 týdny nejsme úplně v pasáži. Dobrá, jestli chcete vybudovat velkou církev nebo velký sbor s hodně lidma, protože mluví o napomínání, mluví o vyhazování lidí z církve, kteří si říkají, že jsou křesťani, ale ve skutečnosti... Mám to zaplý? Kteří si říkají, že jsou křesťani, ale ve skutečnosti nejsou. Nemám to zaplý? Mám počkat? Mluví tyhle pasáže o vyhazování, napomínání lidí, kteří si říkají, že jsou křesťani, ale ve skutečnosti křesťani nejsou. Mluví o tom dokonce nestýkat se s lidmi, kteří si říkají bratři, ale ve skutečnosti nejsou. A zároveň tahle pasáž je v písmu. Zároveň tahle pasáž je v Bibli a my se o ní musíme bavit. Nemůžeme jen tak přeskočit, protože se nám zrovna nehodí. A já jsem dost v týdnu přemýšlel nad tady touhle otázkou. Proč Bůh chce, abychom byli zrovna v téhle pasáži? No, očividně tahle pasáž je v písmu. Minule jsme se bavili o vydávání dokonce lidí satanu, že to tam byl ten verš. Proč Bůh chce, aby jsme byli v téhle pasáži? Proč Bůh chce, aby tahle pasáž o závažnosti hříchu na nás dopadla v celé své tíze. A jediná věc, která mi přichází na mysl, je tahle. My nebereme pořád boj s hříchem dostatečně vážně. Nedopadla na nás pořád ta tíha toho, co je hřích. Nevidíme s boj s hříchem jako něco, co by měla být naše hlavní priorita. A nejenom v soukromí, ale i ve společenství. Protože tahle pasáž není o tom, jak to dělat v soukromí. Tahle pasáž je o tom, jak společenství společně se k tomu postaví. A ta situace v Korintu, ta církev, které apoštol Pavel napsal ten dopis, protože se to jmenuje 1. Korintským, jsme už popisali několikrát, že jo? Mladej, novej sbor, hodně cool, ve městě Las Vegas 1. století. A místo toho, aby je křesťanství, aby je proměňovalo ve všech oblastech jejich života, tak spíš než křesťanství je proměňuje kultura, která je vedle nich. Místo, aby se nechávali proměňovat Ježíšem, Kristem, tak se nechávají proměňovat Korintem. Místo, aby měli nový postoj k jednotě, protože mají všichni jednoho Boha a jednoho Pána, tak je mezi nima rozdělení podle toho, jaký učitel je zrovna ten nejlepší. Místo, aby byli pokorní a sloužili ostatním, tak čteme, že jsou pyšní a nafoukaní. Místo, aby měli nový postoj k sexualitě, tak je ovlivnila kultura dokonce natolik, že jdou i za to, co kultura říkala. Pavel říká, že to, co se mezi váma děje, to se neslýchá ani u pohanu. A jedna věc, jestli Pavel dokáže říct, tyjo, to, co se u vás děje, o tom se ani v Korintu nemluví. Tak je to docela maso. Jo, kdyby řekl, to, co se u vás děje, ani v Las Vegas by nezažili, že tohle by někdo dělal. Jo, to už je něco vážného. Že jo? Mluvili jsme o tom, že tam probíhal incest. Chlap měl ženu svého otce. A první otázka je, než přijdem k tomu, proč by jsme měli hřích brát vážně, je, jak víme vůbec, že je něco špatného a něco dobrýho. Jak vůbec víme, že je něco špatný a dobrý. A tohle pro všechny, ať už si věřící nebo ne. Jak víš ty, že je něco špatný a že je něco dobrý. A to je základní otázka. Jestli chceme žít život, jakkoliv, ať už jsme věřící nebo ne, tak to je základní otázka, na kterou si bychom si měli odpovědět. Protože všichni děláme rozhodnutí. Ať jsme věřící nebo nejsme věřící, všichni děláme rozhodnutí, ukrást, neukrást, zalhát, nezalhát, jít tady na tuhle školu, nejít na tuhle školu, vzít tuhle práci, nevzít tuhle práci, vzít tuhle práci způsobem, který možná se nelíbí ostatním, nebo způsobem, který se líbí ostatním.
vychovávat děti tímhle způsobem nebo tímhle způsobem, chovat se k rodičům takhle nebo takhle. Všichni z nás každý den stojíme před rozhodnutím. A většinou zakládáme na tom, co je dobrý a co je špatný. A jak víš, jak přijdeš na to, co je dobrý nebo co je špatný? To je základní otázka. A můžeme tady tuhle otázku vyjít v diskuzi, v hospodě někde? A možná vás překvapí, kolik lidí o tom nikdy v životě nepřemýšlelo. Když se zeptám lidí, a to je moje zkušenost, jsou špatné a dobré věci? On řekne, jo, co třeba, vražda je špatná. A když se zeptám, proč, tak většinou, protože je špatná. Nikdy na tím nepřemýšlel, proč by měla být vražda špatná. Někdo řekne, to záleží na pohledu, jestli je něco dobrý a špatný, to je subjektivní. Že bylo to, co dělalo nacistický Německo špatně, nebo záleží na pohledu? Je to, co dělají někteří lidi, znásilňování malých dětí, pro jejich vlastní potěšení, záleží to na pohledu, jestli to špatně nebo dobře. Ne, to je vždycky špatně, ať už se na to díváš jakkoliv. To nezáleží na pohledu. Otázka je, co je dobře a co je špatně. Ale druhá otázka je, jak jsi na to přišel. Jestli mi odpovíš, teda, co je dobře, co je špatně, třeba řekneš špatně nelhát, nevraždit, nedělat prostě násilí, jak to víš? Protože to myslíš? Proč je tohle špatně, nebo proč jsou některé věci dobře? A otázka je vždy, a tohle je pro vás, když budete mít diskuzi s někým, a budete se bavit o morálních hodnotách, a budete se bavit o tom, proč jsou věci dobře, nebo proč jsou věci špatně, vždycky se zeptejte na tohle. Jak jsi na to přišel? Kde je pravda? Podle čeho usuzuješ? Já jsem měl diskuzi včera, a je o tomhle. S klukem, který mi říká, že já jsem se ptal, jak to teda víš, podle čeho usuzuješ, kde je pravda? On mi řekl, na pravdě vůbec nezáleží. Pravda neurčuje dobro. A říkal mi, jediný, co je potřeba k životu, je usilovat o dobro. A jsem se ptal, a je to pravda nebo ne? Protože tenhle výrok je buď pravdivý nebo lživý. A otázka je, jak jsi přišel na to, že tohle je pravda? To je vždycky otázka. A jestli nejste věřící a mluvíte s lidmi, kteří nejsou věřící, tak oni mají 4 možnosti, podle čeho usuzují, že jsou věci pravda nebo lež. Že něco dobrýho nebo špatného. Okay? A tohle děláme, protože chci, aby jsme uměli komunikovat. A děláme to, protože všichni děcka odjeli na angličkem, takže můžeme mít trochu do hloubky. Jste dospělí. A můžeme trochu jít do hloubky. 4 věci. První je, společnost určuje morální hodnoty. Okay? První možnost je, společnost, kterou si vytvoříme, určí, co je dobrý a co je špatný. Včera jsem měl stejný rozhovor a kluk mi říkal, většina určuje, co je dobrý a co je špatný. Ale která společnost? Otrokářská společnost v Americe, kde většina ženských semí si myslela, že otroctví, absolutní vlastnictví černochů afrických je správný, jenom protože to učila většina v té době, tak můžeme říct, že to bylo správně, ne, to bylo špatně, i když to většina myslí. Kdyby nacistický Německo vyhrálo válku a Židé a všechny ostatní nepohodlné rasy by pořád se vyvražďovali, tak by to bylo špatný, i kdyby to většina lidí myslela. Přece naše morální hodnoty nemůžeme dostat z toho, co si myslí většina. Protože historicky, když se na to podíváme, tak to tak nefunguje. Často si většina myslí špatně. A když řekneme, že společnost určuje morální hodnoty, tak která? Řekneš, ty islámské země, to je hrozný, co se tam probíhá. To je hrozný, co tam probíhá. To je hrozný, co dělají s ženama, jak se k ním chovají neúctivě, prostě, jak je mlátí a tak. Ale počkej, jestli morální hodnoty určuje společnost, tak proč je jich společnost špatná? Jak můžeme soudit společnost, i společnost samotná určuje morální hodnoty? Jak víme, že ta naše společnost je zrovna dobrá? Jak to víš? Jak víš, že tvoje společnost? To je první věc, společnost určuje. To je blbost. Druhá věc. Výchova určuje morální hodnoty. No, včera jsem slyšel, to samý, moje výchova určuje morální hodnoty, ale jak víš, že tvoje výchova je dobrá? Co výchova tady toho kluka z Iráku?
To byla špatná, podle čeho soudíš, podle své výchovy, protože ne všichni jsou vychovaní stejně, že jo? Ne všichni mají stejný morální hodnoty ve výchově. Čí výchova je lepší? Výchovou nemůžeme soudit morální hodnoty. Předtím můžeme ospravedlnit úplně všechno. Já jsem vychovaný, abych vraždil malé děti. Kdo seš ty, abys mi řekl, že moje výchova je špatná? Výchova nemůže být standard morální hodnot, protože výchova se liší. Třetí věc. Jednotlivec si určuje pro sebe sám morální hodnoty. Podle toho, co cítím, tak je to buď dobře, nebo špatně. Ale což, ty morální hodnoty potom jsou absolutně subjektivní, že jo? Protože co Hitler dělal, on si určil pro sebe morální hodnoty. Kdo jsme my, aby jsme mu řekli, že dělal něco špatně? To byly jeho morální hodnoty. Morální hodnoty ztratí jakýkoliv význam, jestli si je určíme sami pro sebe. Protože každý může být jiný, nemůžeme my svoje morální hodnoty tlačit na někoho jiného. Proč chceš zavřít tady toho do vězení, tady toho člověka, který tady zavraždil 50 lidí? Však on má své morální hodnoty. Kdo seš ty, aby se rozhodl pro něj, co je špatný nebo dobrý? No, my to děláme, aby společnost fungovala. Ale proč by měla společnost fungovat? To je tvoje představa, že by společnost měla fungovat. A čtvrtá věc je evoluce. Poslední věc, teda, o které můžete tvrdit mimo teismus, že určuje morální hodnoty, ale evoluce nemá za cíl pravdu. Odhalit lidem pravdu. Evoluce má za cíl co? Vývoj, že jo? Vývoj a přežití. Ne pravdu. Evoluce se vám nesnaží říct, co je pravda a co je lež. Evoluce má snahu vám říct, jak přežít. Evoluce, proč bychom vůbec měli věřit evoluční teorii o morálních hodnotách? Protože ty nám neříkají, co je dobrý a špatný, ale co je dobrý k přežití a co je špatný k nepřežití. To je jediné, co nám evoluce říká. Ale proč bychom měli poslouchat to, co je dobrý k přežití? Kdo určil, že je dobrý přežít? Pojďme ještě lobit. Křesťané věří, že známe morální hodnoty. Okay. Křesťané věří, že známe morální hodnoty, které nejsou závislí na jednotlivci. Není to závislí na tom, co si lidé vymyslí, že je dobrý nebo špatný, nebo co si Peťa vymyslí, že je dobrý nebo špatný, ale jsou tu morální hodnoty, pod kterými jsme všichni bez ohledu na to, co si myslíme. To, co Hitler udělal v nacistickém Německu, je špatný, i když si někdo myslí, že ne. A nejsou závislí na člověku, protože Bůh promluvil. Jestli Bůh existuje, promluvil a zjevil něco, pak ty hodnoty morální, které máme, nejsou závislí na člověku. Ale teďka, to je důležitá věc. Naše morální hodnoty nejsou závislí na tom, co Bůh řekne, že je dobře a špatně. To je dost důležitá věc pro křesťany, protože křesťané, když se ptá, co jsou morální hodnoty, tak řeknou, Bůh tady zjevil nějaký zákon, co je dobře a co je špatně a podle toho určuje morální hodnoty. To není jenom tohle. Platon, jdeme hloubic, v 4. století před naším letopočtem, řekl zajímavou věc. Jo, lidi kolem mě taky říkali, co je dobrý a co je špatný, určuje, co Bůh řekne, že je dobrý a špatný. A Platon ve své slavné knížce, kde měl rozhovor, takový typek, který se jmenuje Eutyfron, a on tam Platon navrhnul taky dilema. On řekl, jsou věci dobrý, protože Bůh říká, že jsou dobrý, nebo říká Bůh, že jsou věci dobrý, protože ty věci jsou dobrý. Neboli, vysvětlím to, říká Bůh věci, že jsou věci dobrý, protože jsou dobrý sami od sebe a Bůh ten potvrzuje, což znamená, že dobro existuje mimo Boha. Čili Bůh není standardem dobra, ale nějaký dobro a Bůh řekne, tohle dobrý, protože ty věci jsou sami o sobě dobrý. Nebo jsou věci dobrý jen, protože Bůh řekne, že jsou dobrý, neboli Bůh si může říct, co chce. A my nevíme, jestli jsou ve skutečnosti dobrý, protože Bůh může říct jednou, tohle udělej a pak řekne, pak třeba změní svůj názor, tohle udělej. A nemáme žádný objektivní hodnoty, protože Bůh si to vždycky může, jak chce změnit. Jak to je? A křesťané dlouho na tohle neuměli odpovědět. Jsou věci dobrý, protože Bůh řekne, že jsou dobrý, nebo říká Bůh, že jsou věci dobrý, protože ty věci sami o sobě jsou dobrý. To byl velký problém pro křesťanství. Ale jako křesťani, tady se dostáváme už trochu k tomu textu, jako křesťani se nedíváme na morální hodnoty, a tohle je důležitý, nedíváme se na morální hodnoty, na dobro, co existuje mimo Boha, nebo na něco, co si Bůh rozmyslel, že nám přikáže a zakáže. Okay? My se nedíváme na morální hodnoty, na něco, co existuje mimo Boha nějaký oblak, který se jmenuje dobro a zlo. Ani se nedíváme na morální hodnoty jako na něco, co Bůh řekne, že máme dělat a nedělat, nelži.
Ale díváme se na morální hodnoty jinak. Morální hodnoty, dobro samotný, je zakořeněný v Bohu samotným, v jeho přirozenosti. Bůh sám je pro křesťany standard dobra. Není mimo něj, dobro neexistuje mimo něj, nebo to není jen výplod toho, co on řekne, ale Bůh sám je sám standard. Co to znamená? Proč je lež špatná? Proč je lež špatná? Není to jen proto, že Bůh řekl nelži, i když je to z části kvůli tomu, ale Bůh sám v sobě, Bible říká, že v Bohu není žádná lež. Že v Bohu není žádná faleš. Že Bůh sám o sobě lež je proti Bohu tak absolutně nepřirozená věc, proto je špatná, protože v Bohu není žádná lež. My všechny naše morální hodnoty získáváme z toho, kdo je Bůh. Nejen z toho, co řekl, to, co Bůh říká, jde z jeho přirozenosti. To není nějaký arbitrární, že Bůh řekne tohle špatně, tohle dobře. Lež je špatná, protože odporuje nejvyššímu standardu, který je sám Bůh. Proč jsou roztržky a hádky špatný tady v té církvi? Protože Bůh žije v dokonalé jednotě, trojiční. Proto my máme usilovat o jednotu, která je v Kristu stejně tak. Protože jakýkoliv roztržky a hádky jde proti tomu, kdo Bůh je. Proč je pýcha špatná? Co je pýcha? Pýcha je falešné přesvědčení, že ty jsi střed vesmíru a všechno se děje kvůli tobě. A to není pravda. Bůh je středem vesmíru a všechno se děje kvůli němu. Proto je pýcha špatná, protože to je život ve lži. Proč je vražda špatná? Protože Bůh sám je autorem života. A naším vlastníkem. On má právo vžít život, ne my. Všimněte si, naše morální hodnoty vycházejí z něho, ne z porušení nebo neporušení toho, co řekl, ne z nějakého dobra a zla, který je někde v oblaku mimo něj, ale naše morální hodnoty vycházejí z něho. Co to znamená? Hřích, když se bavíme o hříchu, tak hřích není jenom porušení předpisů, ale zrada toho, pro co nás Bůh stvořil a kým on sám je. Bible říká, jak známe lásku? Takže Bůh nám lásku ukázal. Že jo, my vůbec známe dobré a špatné věci díky tomu, kdo je a kdo není Bůh. A když hřešíme, tak je neporušujeme nějaké pravidlo, že Bůh řekl nelži, já ty zlhal, ale jdeme proti své přirozenosti, že jsme stvořeni k obrazu Božímu a jdeme proti tomu, co Bůh je, protože v něm není žádná lež. Hřích je fundamentální nebo základní zrada toho, kdo je Bůh a pro co nás stvořil. Život ve lži, o čem ve skutečnosti svět je. Hřích je, když hledám to, co nabízí Bůh v tom, co nabízí svět. A víte, jaký je oblíbená přezdívka Bible pro hřích? Dost často Bible používá. A když nepochopíte, co je hřích, tak tohle přirovnání úplně minete. Bible říká, že hřích je cizoložství. Cizoložství je, když hledám něco, co mi může dát ten můj právoplatný partner u někoho jiného. To je cizoložství, že jo? Bible říká, že Bůh se dívá na náš hřích, Bůh se dívá na tvůj hřích, Bůh se dívá na to, jak jdeš proti tomu, kdo je, a je to pro něj, jako kdyby si šel do postele s někým jiným. Protože hledáš u světa něco, co on ti dává. Můžu na příklady. Co se děje, když lžeš? Co je jedna z největších věcí, co chceme, když lžeme? Chceme, aby si o nás lidi mysleli něco víc. Nebyli tam dva kluci, bylo jich tam 15, jo, já jsem je přepral, nemohl jsem, že jo. Vždycky si nějak to přikrášlím, aby nás lidi přijali, aby si lidi mysleli o nás něco víc. Ale Bůh říká křesťanům, co říká? U mě máš bezpodmínečné přijetí. U mě máš já ti nabízím přijetí, který ti nikdo tady nemůže dát. Proč ho hledáš někde jinde? My hledáme u světa něco, co máme od něj. To je cizoložství, to je hřích.
A to, co Bůh v Kristu dělá, co křesení věří, když vidíte všude ty fotky, Kristus na kříži, takhle tam je. Tak v Kristu, když se podíváte na Krista, na kříži, hřeby v rukou, tak nám ukázal destrukci, kterou přináší hřích. Jmenovitě smrt. Smrt mimo Boha. Že to je odloučení od Boha. To je to, co je peklo ve skutečnosti. Smrt. Protože mimo něj on nemá s hříchem nic společného, protože hřích jde naprosto proti tomu, kdo on je. A v Kristu, když se podíváme na Krista na kříži, tak vidíme všechnu špínu, kterou hřích se sebou nese. Jestli si myslíte, že hřích je něco nějaký někde mimo nás, nebo něco, co porušuje nějaký obláček někde, nějakou teorii prostě dobrá a zla, tak se pletete, protože Ježíš na kříži ti ukazuje, že tvůj hřích a tvoje špína je reálná. Protože reálně stála život Božího syna. Nic jiného nemohlo zaplatit. Nic jiného nemohlo zaplatit. Plno z vás máte pravděpodobně nějaký dluhy. Čím jdou zaplatit? Penězma. Někteří z vás 10 tisíc, někteří z vás 50 tisíc, někteří z vás třeba 500 000, já nevím. A když se podíváte na kříž, tak víte, že dluh vašeho hříchu nešel zaplatit ničím jiným než Bohem samotným. Co vám to říká o vašem vlastním hříchu? Jak moc je velký? Hřích je reálný, protože jde proti tomu, co Bůh, nebo kdo Bůh je. Ne jen porušení přikázání, ne jen porušení nějaké teorie dobra a zla, ale porušení toho, k čemu nás Bůh stvořil, pro co nás Bůh stvořil. A zároveň v kříži vidíme Boží lásku, kterou nám Bůh nabízí, nám nabízí nový život, protože všechno, co mělo ranit nás, ranilo jeho. A my můžeme žít nový život, kde máme nový vztah s Bohem a nutně tak nový vztah s hříchem. Protože utíkáme od hříchu tak, že utíkáme k Bohu. Ne, aby jsme byli lepší lidé, ne, aby jsme byli morálnější lidé, ale protože Bůh je lepší jak hřích. A co napíšete, otázka, co napíšete společenství, kde probíhá incest, kde probíhají roztržky, kde probíhají soudní spory, to je kapitola 6. A Pavel jim říká, že oni začali, takhle společenství, které je v Korintu, začali akceptovat hřích a místo, aby s ním bojovali, místo, aby byl on, Pavel říká dokonce, místo, abyste byli zarmouceni nad tím, co hřích působí, tak jste nadutí. On jim říká, tak jste tupí vůči hříchu. On říká, jestli pochopíte, co hřích je, ale několik z vás, se vsadím, tak jste zažili, že vás někdo podvedl. Já jsem to zažil. Někteří z vás to zažili určitě taky. Vy víte, jaký to je. Jak je to pocit, že to dozvíte? Pavel říká, jestli pochopíte tíhu toho, co přináší váš hřích, že to je cizoložství vůči Bohu, tak budou slzy. A problém je, že hodně z nás jsme stejně tak tupí k hříchu jako korinští. Nemáme slzy nad vlastním hříchem. Proč? Protože na nás nedopadá tíha toho, co hřích je. A Pavel říká, vy místo, abyste byli zarmouceni, že to je začátek 5. kapitoly, a vy jste nadutí místo, abyste raději byli zarmouceni. Není žádný zármutek nad hříchem. Vidím jenom tupost. A to nezačalo incestem pravděpodobně, že jo? V Korintu. To začalo něčím malým. A začal se tolerovat hřích. Nikdo s ním nechtěl bojovat. Vy jste nadutí, místo abyste byli zarmouceni. A my jsme minule mluvili o tom, že jsou různé formy napomenutí a to, jak máme s hříchem bojovat jako společenství. Zaprvé je to osobní boj, že jo? My bojujeme s hříchem tak, že činíme pokání sami doma. Bojujeme s hříchem tak, že když u člověka nevidíme pokání, tak se s ním sejdeme osobně mezi čtyřma očima. A když to nejde, tak před společenstvím. A když to opravdu nejde, tak toho člověka musíme vyloučit, Bible říká. Ale náš boj není jen oče, pomož mi, abych byl lepší člověk. To je moralismus. Náš boj je oče, pomož
mi vidět větší nádheru v tom, kdo jsi, a menší v tom, co dává svět. Protože my víme, že náš problém není o tom, jestli dodržeme a nedržeme pravidla. Náš problém není dodržování pravidel, náš problém je láska. Pro naše pokání je, oče, já pořád miluju tohle a já nechci. Chci milovat víc tebe. A co se děje tady v Korintu? Někdo, kdo si říká bratr, a přitom žije, jako by Boha nikdy neznal. A co Pavlovi jde v celé téhle páté kapitole je tohle. Jestli doopravdy znáte Boha, jestli doopravdy znáte Krista, tak musíte mít nový postoj k hříchu. Tak musíte nově znát i hřích. A já nevím, co se tady děje v téhle komunitě, v Korintu. Ta tupost, proč jsou tak tupí vůči hříchu, proč tam tak tolerance kvůli hříchu, proč možná, nevím, se řeklo, je tak Bůh mi všechno odpustí, tak co? A Pavel říká, jestli miluješ Boha, tak musíš nenávidět hřích. Tak kdybych přišel za Lídou, za svou manželkou a řekl bych, tyjo, kdybych teďka scizoložil, kdybych teďka šel za nějakou jinou ženskou, odpustila bys mi to? A Lída by třeba řekla, tyjo, jo, zlomilo mi to srdce, ale odpustila bych. A moje reakce by na to byla, pohoda, že můžu, mám to dovolený. Kdybych šel, tak bych doopravdy ukázal, že ve skutečnosti ji nemiluju. Že jo? A ta její láska v tom, že ona mi odpustí, i když tohle udělám, mě nemotivuje jít a udělat to, ale motivuje mě jít být věrný ještě víc. Protože vidím, jak moc mě miluje. A stejně tak, když Bůh říká, já ti odpustím cokoliv. Tak Pavel říká, motivace křesťana není jít a začít to dělat, ale motivace pravého křesťana, který má nový vztah s Bohem, je milovat Boha ještě víc. A tady se děje něco úplně jiného. Roste láska ke hříchu, klesá láska k Bohu. Někdo si říká, bratr není bratr. A Pavel říká, tohle je v Titovi napsaný. V první kapitole 13. verši Pavel říká Titovi, toto svědectví je pravdivé, z toho důvodu je přísně kárej, aby byli zdraví ve víře a nedbali na židovské báje a příkazy lidí, kteří se odvracejí od pravdy. Pravda, důležitá. Čistým je vše čisté, avšak poskvrněným a nevěřícím nic není čisté, ale je poskvrněné, jak je jejich mysl, tak svědomí. 16. verš, který popis toho, co se děje v Korintu. Vyznávají, že znají Boha, ale svými skutky ho zapírají. Tak kdyby řekl, vyznávám, že miluji svou manželku, ale svýma skutkama to zapírám. Protože na slovech jenom nezáleží, že jo? Skutky potvrzují slova. Vyznávají, že znají Boha, ale svými skutky ho zapírají. Jsou ohavní, neposlušní a nespůsobilí jakémukoliv dobrému skutku. Křesťanství není jenom o tom, že říkáš, že jsi křesťan. Křesťanství rosteš, a v tohle jsme měli poslední několik týdnů. Křesťanství rosteš následujícím. Miluješ Boha víc a zároveň miluješ hřích míň. Protože tyhle dvě cesty nejdou spolu, tyhle jdou od sebe. Křesťanství není o tom, že jsi dokonalý nebo že máš jenom vyřešený, absolutně ne. Křesťanství je o růstu. Miluješ Boha víc, miluješ hřích míň. Není to o tom, jestli jsi dobrý nebo špatný člověk, všichni jsme špatní lidi. Ty a já. Ale jestli skutečně znáš Boha a projevuje se to nad tím, jak ztrácíš lásku pro to, co dává svět. A proto Pavel pokračuje Korintským 9. verš, už jsme tam. 9. Říká, napsal jsem vám v dopise, Pavel napsal ještě jeden dopis před 1. Korintským, že tohle by bylo ve skutečnosti 2. Korintským, jestli nenapsal ještě nějaký jiný. Napsal jsem vám v dopise, abyste se nesměšovali ze smilníky. No to je, abyste nebyli společně ze smilníky. Říká, nestýkejte se s nimi, nestýkejte se s člověkem, který si říká, že je bratr, vyznává, že zná Boha, ale absolutně se nezměnilo nic v tom, jak žije. A jsou dva důvody, proč tohle Pavel říká. První důvod je, že chceme jako společenství, jako kostel jinak, že chceme utíkat od hříchu. Ne ho oslavovat. A v Korintu na to byli pyšní, on to říká, jste nadutí pyšní. Možná to bylo, podívejte se, jak přijímáme všechny lidi, jak jsme tolerantní, jak všichni u nás můžou být, tak u nás každý může kázat, kdy chce.
Ale Pavel dělá čáru toho, kde je svět a kde je církev. Ne proto, aby jsme byli od světa vzdáleni, vůbec ne, on to pak říká, že ne. Ale protože náš úkol je mít nový vztah s Bohem a nový vztah s hříchem. Žít pro Boha a ne pro svět. Svět nabízí naplnění. Svět ti nabízí naplnění. Teďka dneska svět kolem ti nabízí naplnění. V sexu, v penězích, v kariéře, v pohodlí. Všichni ho cítí tady ten tlak. Všichni bez výjimky. A i když tyhle věci sami o sobě nejsou špatný, není žádný problém s penězma, není žádný problém se sexem, není žádný problém s kariérou, není žádný problém s pohodlím, tak tyhle věci sami o sobě ti naplnění, poslouchej mě, tyhle věci sami o sobě ti naplnění nikdy nepřinesou. Protože to je lež. A Bůh se na to dívá. Bůh se dívá na lidi, kteří hledají své naplnění a svoji radost v sexu, v penězích, v kariéře a v pohodlí. A je to pro něj jako cizoložství, protože on sám jediný, který to nabízí. A dívá se na nás jako na člověka, který jde za prostitutkou místo, aby šel za svou ženou. A my se společně učíme jít za Kristem. A proto by na nás měla dopadat tíha hříchu. A to je, proč to Pavel píše, že jo? On chce vyvolat ten zármutek v nich. Vy jste tupí. Víš, tam vám tekly slzy, protože hřích je něco, co vás odvádí od toho, o kom říkáte, že je nejdůležitější a že ho milujete. A jestli opravdu věříte, že on je nejdůležitější a jestli ho opravdu milujete, tak by hřích ve vás měl způsobit slzy, jestli ho opravdu chápete. Jo, to jsme říkali, to je proč puritáni se modlili za to, aby měli slzy. Jestli tak my bychom se měli modlit za to, aby jsme měli slzy, protože my jsme tupí k hříchu. Kolik z nás brečí nad svým hříchem? A ne nad tím, že něco opravdu poděláte. A že jste pyšní, že jste agresivní, že jste netrpěliví. A první věc, na vás nedopadá tíha hříchu, proto to Pavel píše. Druhá věc je náprava. Náprava toho člověka, že to je, my jsme minule mluvili o těch pasážích, ve kterých Pavel používá stejné věci, vydání satanu, nestýkejte se s ním, proč? Aby činil pokání, aby třeba nějakým způsobem byl zachráněn. Tady ten člověk si myslí, že je bratr jediný, co mu pomůže, je mu radikálně ukázat, že Bohu nepatří. Protože on ho tak chovat a říkat, jo, jo, jsi bratr, jsi výborný křesťan, akorát to ještě nemáš vyřešený. Říká Pavel, tohle nedělejte. Říká, vydejte ho satanu. Ukažte mu, komu ve skutečnosti patří. Zakázat mu chodit, dokonce říká, ty nejsi součástí církve. On říká dál v té páté kapitole, on říká, napsal jsem vám však, abyste se nesměšovali s tím, kdo si říká bratr a přitom je smilník, chamtivec nebo modlář, utrhač nebo opilec nebo lupič, s takovým ani nejste. S takovým ani nejste. Tohle, ať už chceme z téhle pasáže vytvořit, co chceme, tak všichni z nás tady musíme uznat, že tohle je radikální postoj k hříchu. Ať už vaše vysvětlení téhle pasáže jakýkoliv, tohle je radikální postoj. Protože tohle má znít radikálně. Pár věcí k tomu. Pavel neříká, že máme odstranit každýho, kdo kulhá nebo s něčím bojuje. Protože to by musel odstranit celou tuhle církev, které píše, všichni jsou tam tupí, všichni jsou tam nadutí, mají spory. To by musel odstranit celou tuhle církev. Ale jde o lidi, kteří si říkají, že jsou bratři, ale jejich identita je ve skutečnosti smilník, chamtivec, modlář a tak podobně. Ne bratr. Neznají ve skutečnosti Boha, protože nemají nový vztah s Bohem. A tudíž nemají nový vztah s hříchem. A další věc. Proč chce Bůh, aby jsme byli v tomhle textu teda? A řeknu jednu věc. Já si nemyslím, že Bůh chce, aby jsme byli v tomhle textu, protože tady někdo, koho bychom měli dneska vyhodit. A jestli tady není nikdo, koho bychom měli dneska vyhodit z církve, tak proč Bůh chce, aby jsme byli v tomhle textu? Jeden rozdíl mezi náma, mezi Šumperkem a Korintem, je rozdíl.
My nejsme stejná církev, my nejsme stejná kultura. A v Pavlové době mělo vyhazov možná ještě jiný charakter než v naší době. Myslím, že církev by měla být daleko opatrnější mezi tím, když někoho vyloučí dnes, než předtím. Protože tahle celá pasáž a všechny další, které mluví o vyhazovu, a chci mluvit opatrně o tomhle, mají mít nápravný charakter. Protože naše touha je silní, mají jiné slabosti slabých. My se máme vzájemně napomínat, aby došlo k nápravě. Dokonce Pavel říká, dejte pryč, aby možná nějakým způsobem činili pokání. Všechno tohle, co se děje, vyhazov, napomínání, tohle je podmíněný láskou k druhému. Touhou potom, aby ten člověk znal Boha, touhou potom, aby ten člověk se vrátil, aby činil pokání. To je motivace. A když tady člověka vyhodíme dneska, tak půjde o ulici dál, do kostela, kde jim je jedno, jestli bude s tímhle hříchem nebo s tímhle hříchem. Tak bude doma, bude poslouchat kázání na internetu. Tak má Bibli dokonce, kterou nikdo z těchto lidí neměl. Si myslím, že to, když někoho tady vyhodíme, může, nemusí, ale já pochybuji, jak moc nápravný účinek to bude mít. V Korintu, když se někoho vyhodili, ta církev bylo to křesťanství, vy jste neměli kam jít. Vy jste neměli Bibli, nestýkali jste se s apoštolem Pavlem, byli jste mimo komunitu a museli jste sakra přemýšlet o tom, jestli jste křesťan nebo nejste. Protože nebyl nikdo, kdo by vám přišel z nějaké jiné církve a řekl, tak pojď do apoštolské církve, my tady, to je jedno, tady to tak neřešíme. A řešit, nechci apoštolskou církev vůbec nic říkat. Jenom příklad. V tom je velký rozdíl. Proto aplikace dnešního textu, a tady tohle textu není, koho můžeme vyhodit? No, tady ten možná, tady tak napůl vyhazov, ještě počkáme, tady tenhle to už bychom měli vyhodit. Ta aplikace není, koho teďka můžeme vyhodit, i když vyhazov je možný biblicky. A ta aplikace, jak si můžeme pomoct tomu, aby jsme vnímali tíhu hříchu tak, až radikálně tak, jak ji vnímá Pavel, tady v tomhle smyslu. Že chceme udělat všechno pro nápravu. Jak říká autor Židům, ještě jste se hříchu nevzepřeli až kam, až do krve. Jak můžeme vnímat tíhu hříchu na nás tak? A myslím, že to začíná tím, že si uvědomíme, co hřích je, že to není porušení pravidla, že to není porušení toho, ale že to je porušení vztahu, který má stvořitel se svým stvořením, jako manžel se svou manželkou. Jsi trochu ztratil. Bůh chce, aby jsme cítili tího hříchu. A rozhodli se jít k němu místo k hříchu. A proč? Proč? My chceme být na místech, kde je Bůh. Je. Plozná řekne, já bych chtěl prožívat Boha víc, já bych chtěl potkat Boha víc. My chceme být na místech, kde je Bůh, a to znamená utět o hříchu. Kde Bůh pracuje, kde je Bůh přítomný. Já už jsem vám to říkal tady tisíckrát. Co bych měl dělat, abych chtěl poznat nějakého člověka víc? Abych dělal to, co dělá on. Co bych měl dělat, abych poznal Luboše víc? Tyjo, tak nevím, 6 hodin budu sedět vedle něj na křesle a budu se dívat, jak stříhá, pak budu se dívat, jak večeří se svou manželkou, jak se chová ke svým dětem, jezdit s ním na nějaké setkání, že ho budu vedle něj sedět v autě, budu pozorovat prostě, co dělá, jak se chová a pak budu moct říct, chápu Luboše víc? Mám s Lubošem větší společenství, větší vztah teďka víc. Protože dokonce zažívám to, co dělá tam, kde je. A kde jsou místa, kde je Bůh? Proč myslíte, že Bůh říká, milujte nepřátelé. Buďte pokorní. Nebuďte sebestředný. V sebeobětovosti milujte. V čistotě, ve studiu slova, v modlitbě. Proč? Protože tohle jsou přesně místa, kde je on. Hřích je utíkání z toho místa, kde je on. Hřích nás odděluje. Hle, hřích vás od společenství odděluje, ať už chcete nebo nechcete. A vy to moc dobře víte sami, že jo? S něčím bojujete, tak je daleko těžší být mezi ostatníma. Sami hříchem oddělujete od společenství. Proč Bůh chce, abychom byli v této pasáži? Bůh chce,
Jsem přesvědčený, že Bůh chce, aby jsme začali brát hřích vážně, vnímali jeho důsledky, které nás odvádějí od něj, které nás odvádějí i od nás navzájem. Hřích je lží světa, že to, co nám dává Bůh, můžeme najít někde jinde. To, po čem dychtivě toužíš, bude měnit tvůj život. Nenalhávej si, že ne. Bude ovlivňovat stav tvojí duše. Ovlivňuj to, jak trávíš čas, jak budeš tady s lidmi okolo, jak budeš používat svoje peníze. A o co nám jde? O co nám celkově jde tady v tom? Křesťanům jde o jednu věc a chci, abyste to slyšeli znovu. Není to o tom, potřebujeme být dobří lidé. Okay? Křesťanství není o tom, že dobří lidé jdou do nebe a špatní jdou do pekla. V křesťanství jsou jenom špatní lidé. O co nám jde? Chceme růst v lásce k Bohu. Chceme růst v lásce k Bohu. Chceme milovat Boha víc. Proč? Protože on je jediný, který ho má cenu milovat. Chceme růst v lásce k Bohu. Chceme růst poznání Boha. A chceme dát všechno pryč, co by nám v tom bránilo. Proto říkám, že hřích je lež. Že to, co nabízí Bůh, můžeme najít někde jinde. Hele, jsou tady matky. I otcové. Zvlášť matky. Kolik z vás, matek, s malým dítětem, nechává ostrý nože na židlích, na gauči, na zemi? Proč je tam nenecháváte? Proč si neužíváte tu svobodu, je tam nechávat? Protože milujete svoje dítě natolik, že tam nenecháte, že jo? Ne, protože nenávidíte svoje dítě, ale protože milujete. Ne, říkáte, ty ho nenávidíš, ty mu nedáváš tu svobodu, aby si hrál s nožem? My protože milujeme Boha, tak chceme některé věci odstranit ze svého života. Proč? Ne protože nejsme svobodní, ne protože jsme otroci něčí, ale protože vidíme, že nám to škodí našemu vztahu, který máme s tím Bohem. Stejně jako škodí, když matka nechá nůž dole na zemi, aby se s ním dítě hrálo. Potřebujeme odstranit některé věci. Proč? Protože miluje dítě. My potřebujeme odstranit nějaké věci, protože milujeme Boha. Jako křesťané rosteme tak, že se mění to, co milujeme. Znovu to říkám, furt to opakuju. Milujeme Boha víc, milujeme hřích míň. Milujeme Boha víc, milujeme nikdo. Nenechte si nahlad od nikoho, kdo vám řekne, já strašně miluji Boha. A přitom není žádný pokání v jeho životě, to je lež. Tyhle dvě věci nejdou v sobě. Jestli miluješ Boha, neznamená to, že jsi bezhříšný, neznamená to, že jsi bezchybný, ale znamená to, že pokání v tom životě, že se odvracíš od toho, co nabízí svět a běžíš k Bohu. A to říká Pavel, nenechte si náhlad nic od tyhle lidí. Někdo, kdo si říká, že je bratr, ale přesto je tady tenhle, nemějte si nic společného. Proč? Mějte radikální postoj k tomu, co je hřích. Tyhle věci nejdou dohromady. A poselství křesťanství, nebo jedno z poselství křesťanství je: Bůh je lepší jak svět. Bůh je lepší jak hřích. To je naše svědectví. Naše svědectví není buď lepší člověk. Když říká, jestliže mě milujete, jak jsem dlouho? Všudně? Jak se milujete? Sorry. Ježíš říká, jestli mě milujete, tak budete zachovávat moje přikázání. To není, jestli mě milujete, tak byste měli zachovávat mé přikázání. Ale zachovávání přikázání je důsledek té lásky. Jestli miluješ své dítě, tak nebudeš nechávat nože na zemi. To je to stejný. To je, že nesmíš nechávat nože na zemi, jestli mě miluješ, ale to je, tak to budeš dělat. Jestli někdo miluje Boha, tak bude zachovat to, co říká, protože ho miluje. A přečteme ten text celé ještě jedno. 9. verše. Napsal jsem vám v dopise, abyste se nesměšovali ze smilníky,
Nemíním však všeobecně ze smilníky tohoto světa, nebo schamtivci, lupiči, modláři, nebo to byste museli z tohoto světa vyjít. Já tím nemyslím lidi tady okolo, já tím nemyslím tady Šumperk, abyste se odstěhovali někam na farmu, postavili si chatu, založili nějakou sektu a řekli, že se nebudete stýkat s někým, kdo není křesťan. Tohle já nemyslím. Napsal jsem vám však, abyste se nesměšovali s tím, kdo se říká bratr, a přitom je smělník nebo chamtivec, nebo modlář, nebo utrhač, nebo opilec, nebo lupič, s takovými ani nejste. Proč bych měl soudit ty, kdo jsou mimo nás? Nesoudíte snad vy, ty, kdo jsou uvnitř? Ty, kdo jsou mimo, bude soudit Bůh. Vy odstraňte toho zlého ze svého středu. Všimněte si, že Pavel říká důrazně a dělá rozdíl důrazně mezi církví a světem. My tady nejsme o toho, aby jsme tady chodili po domech a říkali lidem, jak mají žít. Protože křesťanství není o morálce. To, o čem lidem svědčím, není buď lepší člověk, ale Kristus je lepší než to, co hledáš. My nejsme o to, aby jsme změnili lidem morálku, ale aby jsme změnili lidem Pána, který vede k novému životu. Protože láska k Bohu vede k nenávisti, k hříchu, nic jiného. Jestli se budete snažit jenom být lepší člověk, ale nebudete milovat Boha, tak budete milovat sami sebe, protože se snažíte být lepší člověk kvůli sobě samotnému. My jsme o to, aby lidi milovali Boha, a důsledek toho je, že nebudou nenávidět hřích. My tady nechodíme a říkáme, hej, přestaňte lhát, přestaňte se opět, přestaňte se spolu spát, to je hrozný, co děláte, to je hrozná kultura. Ne, my jsme začnete milovat Boha. On je lepší než alkohol, on je lepší než sex, on je lepší než kariéra. Je to o tom, po čem toužíme. V křesťanství je Kristus lepší. Křesťanství je Kristus. O čem je křesťanství? Křesťanství je o tom, že Kristus je lepší než cokoliv jiného. Křesťanství je o tom, že Kristus je lepší než tvoje závislost v alkoholu. Křesťanství je lepší než pornografie. Křesťanství dává daleko větší potěšení než to, na co se díváš na počítači. A to není o tom, že teďka to máme vyřešený, že teďka prostě s tím už nebojujeme. Proto jsme společenství, lidí, kde si to připomínáme, kde vidíme své selhání a řekneme, tyjo, Kristus je lepší než tady tohle. Kristus je lepší než tady tohle. A církev dělá často opak. Hřích v církvi se toleruje a hřích světa se odsuzuje. Včera jsem zapnul novinky.cz o kardinálovi, který je obviněný z pedofilie a církev ho brání. Církev taky lidi má vyhodit, absolutně. A často církev z nějakého důvodu to bral naopak. Hříchy v církvi se skrývají, ale církvi světa se neodsuzují. A podívejte se na to, je hrozný, co tam, jak se tam chovají na majáku. Ale o čem je tahle pasáž? Je o tomhle. Poslední odstavec. Není to tak o tom dostat církev ze světa, ale dostat svět z církve. Ale pasáž není tak o tom dostat církev ze světa, ale dostat svět v církve. Proč? Protože svět je falešný život. Naplnění najdeš v tomhle. Radost najdeš v tomhle, ale to není pravda. To není pravda. Církev je o tom, Kristus je lepší. A tahle pasáž není o tom dostat církev ze světa, ale dostat svět z církve. A křesťanství není buď lepší člověk, ale Kristus je lepší. On za to stojí. On za to stojí za ten boj, který prožíváš. Proč? Protože výsledek toho, jestli se obrátíš kamkoliv jinam, než k němu, je smrt. A tohle nás musí dopadnout dneska. Kamkoliv jinam se obrátíš než ke Kristu, tak se obracíš ke smrti. Ke smrti tomu, co přináší tvoje oddělení od Boha, protože utíkáš od něj, ne k němu. My potřebujeme dostat ne církev ze světa, ale svět z církve. Protože chceme být u Boha. To je všechno dneska. Modlit. Končíme to.
Já tě znovu prosím, stejně jako minule, aby jsi nám dal slzy, aby jsi nám dal zármutek nad tím, co je hřích, aby jsi prolomil naši tupost, aby jsi nám odhalil naše vlastní cizoložství a tak utíkáme za tím, co nabízí svět a i v těch nejmenších věcech, kterých si možná nepřipouštíme. A dal nám radikální postoj. Ne, protože chceme být strašně dobří morální lidi, ale protože tě milujeme a chceme milovat víc. A prosím tě za usvědčení každého z nás dneska, který jsme tady, aby jsme mohli tobě říct, Oče, v tomhle miluju svět víc než tebe. Pomož mi. A prosím tě za lidi, kteří možná nejsou věřící, jsou tady a kteří tě nemilujou a neznají tě, tak tě prosím, aby ses jim ukázal tak mocně, že už nebudou chtít nic jiného než tebe. Že budou vidět a vidět, že Kristus je lepší. Lepší než cokoliv, co nabízí svět. Se dej, ať tahle tíha hříchu dopadne dneska a následující dny na naše srdce, aby jsme mohli činit doopravdový pokání, možná už po pár měsících, kdy to odkládáme. A mohli běžet zpátky k tobě, aby jsme tě znali víc, protože ty nás přijímáš, ty dáváš milost. Jsme ti za to vděční. Jsme ti vděční za to, že naše spása netkví v tom, že my tady něco uděláme, ale tkví v tom, co ty jsi udělal. A že naše křesťanství netkví, co my si tady všechno vydobíme, ale tkví v tvojem každodenním odpuštěním toho, jak jsme to tady zmrvili. Ty prosím, abys dneska tady tohle v nás působil. Amen.